Dobrý den, vítejte u zpráv z Uherského Hradiště. V sobotu se konalo tradiční zavírání vinařských cyklostezek. Region Slovácko a zdejší městské informační centrum tady už po 11. slavnostně ukončili provoz známých slováckých cyklotras. K symbolickému zavírání vinařských cyklostezek se sjížděli na Masarykovo náměstí v Uherském Hradišti tradiční i originální nadšenci cyklistického sportu od samého chladného rána. Podpořit akci přijeli i bajci ze Slovenska. Zavírání slováckých cyklostezek má totiž v Uherském Hradišti už několikaletou tradici. První zavírání, které dělal už samostatně region Slovácko s městským informačním centrem, bylo vlastně na podzim roku 2006. A od té doby, a první trasa vlastně byla Rouhanského Bílého, která se stanovila a postupně se přidávali další a další. Celkem bylo připraveno 7 různých tras. Nejkratší měřila 25 km, ta nejdelší o 40 km více. Převýšení je naměřeno od 50 do 140 metrů. Podle sil a nálady pak stačilo každému cyklistovi vybrat tu pravou. No, zatím ještě nemáme vybranou trasu, momentálně vybíráme, protože jsme teďka dojeli, máme trošku zpoždění. Ráno jsme nějak si přispali. Takže, ale myslím si, že pojedeme přes Polešovice a Rouhanské Bílé. Celkově si myslím, že jo, bude legrace, tady se sešla dobrá parta. My se jezdíme teda jako každoročně. Slavnostní zavírání stezek komentované Janem Dudkem zahájil starosta města Stanislav Blaha a další hosté. Pěknou tečkou zahajovacího ceremoniálu bylo požehnání cyklistům farářem zdejší farnosti panem Josefem Říhou. Kdy z vás jedete na kole a ještě jede s vámi, pokud tomu věříte nebo nevěříte, anděl strážný. A také s vámi tento anděl strážný koná tu poctivou práci, že vás chrání a k tomu také přijmete požehnání v jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Šťastnou cestu. Krátce před 10. hodinou akce odstartovala. Jako první projeli startovní branou borci na stezku nejtěžší, a to Blatnický roháč. Na dalších 6 tras symbolického slováckého zavírání nakonec vyrazilo navzdory chladnému počasí 350 cyklonačenců. Už teď je ale jisté, že se všichni budou těšit na zahájení sezony další. Ta se otevře v příštím roce poslední dubnovou sobotu. Sedmého a 8. října se v celé republice konaly volby do krajských zastupitelstev a v některých okrscích také doplňovací volby do Senátu. V celém Zlínském kraji jasně zvítězila KDU-ČSL, která přesvědčila 23% voličů. Na dalších místech lidé volili ANO, ČSSD a Starosty a nezávislé. Volební účast v kraji ale nepřekročila ani 40%. Přímo v Uherském Hradišti byla situace jiná. Tady přišlo k volbám 41% voličů, což znamená více než 8,5 tisíce hlasů. Většina z nich, tedy 25% lidí, dalo svůj hlas straně Svobodných a soukromníků v čele s Ivo Valentou. Zatímco na krajské úrovni nejvíce bodovala osobnost Jiřího Čunka, kterému svůj preferenční hlas věnovalo více než 14 tisíc lidí, v Uherském Hradišti získal jen 227 hlasů. Na druhém místě se s velkým odstupem umístila právě KDU-ČSL, hnutí ANO a pak na srovnatelné úrovni, tedy kolem 10%, získaly strany Starostové a nezávislí a ODS. Route 66 je úspěšně za ním, a to dokonce na kole. Zdeněk Jurásek, nadšenec a cestovatel, se vrátil po měsíci domů v dobré psychické i fyzické kondici. Nadšenec do cestování a milovník Route 66 Zdeněk Jurásek je zpět. Legendární americkou silnici procestoval už 23krát a letos ji pokořil poprvé na kole. Sám a bez výpravy, ale přesto společnost v průběhu cesty měl. Díky tomu, že na Route 66 se všechno vždycky ví, tak se mě průběžně hlásili různé cyklistické kluby z různých míst právě podél Route 66 a přidávali se cyklisti ke mně, ať jednotlivě nebo skupiny, ať na celou etapu výjimečně tedy, anebo třeba na 20 mil, a bylo to super, že člověk nejel zase až tak úplně sám. Ostatní cyklisti ho tak motivovali ještě k lepšímu výkonu. Trasu dlouhou téměř 3800 kilometrů ujel za 30 dnů. Vše šlo totiž tak dobře, jak on sám ani na začátku nedoufal. Bez problémů a zdržení. Nejvíc mu ale dala zabrat etapa přes Mohavskou poušť v Kalifornii.
Ta byla současně i nejdelší, měřila zhruba 175 kilometrů. Byla to etapa, kdy vládlo téměř 40-stupňové vedro a díky tomu všem, že jsem neustále pořád popíjel nějaké tekutiny, jak se mi to podařilo přežít. A na to jsem byl docela hrdý, protože toho jsem se docela bál. Říkal jsem si, že to bude hodně těžká etapa. Když jsem potom kolem páté přijel do cíle, který jsem měl stanovený, tak jsem měl velkou radost. A radost ho doprovázela i po zbytek cesty. Celou dobu se totiž bavil, jak mu kilometry ubíhají, až nakonec zjistil, že je v cíli. Po stránce fyzické i psychické to zvládl dobře. Díky tomu zjistil, že sport ho baví a i nadále se mu chce věnovat. Své zážitky z cesty zdokumentoval a ty pravidelně posílal nám do regionální televize TVS. Na záznam po Road 66 se můžete i teď podívat na webu naší televize TVS. On America's highway. If it hadn't been for... Tak, hotovo. Trvalo to nějakých 30 dní, ale už je to hotovo. No. Třetí ročník veslařského závodu s názvem Hradišťský šestikilák přilákal na start rekordních 391 závodníků. Nescházelo mezi nimi ani 7 zástupců domácího oddílu VK Moravia, kteří sice na medailové pozice nedosáhli, ale i tak předvedli velmi dobrý výkon. Na pomyslnou startovní čáru řeky Moravy se v Babicích v průběhu soboty postavilo celkem 332 lodí nejen z České republiky, ale také ze Slovenska. Hradišťský šestikilák je pro jednotlivé veslaře totiž nejen posledním závodem sezóny, ale většina z nich tady má šanci zabojovat o svou další budoucnost. V kategorii juniorů a do 23 let i v dorostu vlastně se nominují do SMK, což je vlastně středisko pro reprezentaci. Závodníci domácího oddílu VK Moravia sice nepatřili mezi favority, ale i oni měli snahu všem dokázat, že by rádi v příští sezóně využívali výhod členů sportovního centra mládeže. Určitě tady máme pár dětí, které se chtějí nominovat do tohoto střediska. Je to Marcelka Vašťáková, která i už je členem toho SCM. Potom je to Filip Novotný, Adriana Víceníková, Filip Římák, Vája Baverková a Janka Kodrlová. Nejlepšího výsledku z domácích veslařů dosáhl v kategorii mužů Filip Novotný, který dojel do cíle na 6. místě. 6-kilometrovou trať se nejrychleji podařilo zajet dvojce Potůček Včelák z pražského oddílu Hamry. Jejich výsledný čas byl 20 minut a 51 vteřin. Doveslovali jsme až do konce dnešních zpráv. U těch dalších se těším zase příště. Na viděnou.